Čus na švrejka, dneska švrejka z dalšího Dying Lightu z dvojky a lidi vítejte krásně na nejvyšším možným bodě, kde tady můžeme být u té VNC věže jednoduše. No a dneska musíme sehnat nové boty pro LAWAN. Já jsem celkem osobně docela dost zvědavej, jestli je dneska seženem, jakože nevím, kde se chce sebrat, jo, ale Alva říkala, že možná tam, kam se chce podívat, takže by tam našla i nějaký svoje staré věci, takže uvidíme, jak to dopadne. Tak či tak mezi LAWAN a Aidenem mně přijde, že to strašně moc skří, takže jsem to hodně zvědavý, jak to dopadne. No a pokud vám bude videjko líbit, samozřejmě lidi hoďte like, jako vždycky. Já si teď jdu krásně teďko skočit a máme se dostat teda tamhle. OK. Ještě s tím nemluvila. Já v to doufám. Já hlavně doufám právě v to, že jako nakonec prostě ji najdem. Co je to tady? Kámo, inhibitor. Jeden sice, ale hodí se to. Takže nice. A vytáhneme i rovnou i tohle pomocí toho přístupového klíče. Děkuju. Hoď to tam. A vojenský schos je sebraný. Děkuju. Nádhera. Ještě něco tady? Ne, vypadá to, že ne. No počkej, ale kam se máme dostat? Až úplně totálně dolů? Jako vážně? Počkej, já budu padat až sem. To jsem podělal. Kámo, tady je jaký někde inhibitor, že se mi dáš legraci, ne? A počkej, já se mám přímo sem dostat, jo? Takže tam bude na 100 pro inhibitor, si to tam necháváš, co? Nazar. See that opening? Apartment 216. Go look for a large red box with gold trim. That's where I stored my shoes. Are you coming with me? You're why my shoes are ruined. You get me new ones. Go inside, take the shoes, and leave. And don't touch anything else. Got it? Dobře, ale proč nejde se mnou? Hey, you got me suspicious, LAWAN. What's going on? Just go get him, would you? You climbed the fucking TV station tower. You can climb into an apartment. It depends on what's in there. No, já se trošku bojím. Chicken. Ne, že ne, já se fakt trošku bojím, co tam na mě teďko jako bude čekat, jo? Tohle to bude hodně zajímavý. Pojďme otevřít ty dveře. Protože když tam nechce jít, jako tam něco, tam na tom něco nehraje prostě, no. Je to prostě divný. Takže tudy, jasně, tudy a... Jo, tady to někde bude, jo? Tam, kde je zrovna ten inhibitor, no, docela vtipný. 2, 1, 6. OK, takže otevřem si ty dveře. Proč to mám zrovna vypáčit, jak kdyby to nebylo vůbec její, jo? Sakra, jenom mám pak klíče, jako vážně? Už jsem všechny prodělal? Mám trošku problém, já mám tady jenom odpadního materiálu strašně málo, mám jenom 2 paklíče, kámo. Jestli to teďko, no dobrý, už jsem si říkal, jestli to podívám, tak jsem pěkně v řiti, no. Prostě se nemám ničeho dotýkat. No, čeho se tak bojí? Čeká se zapnu tady tohle ten generátor, jo? Dělej. Tak. Máme tohoto zaplý. Proč se nemám ničeho dotýkat? Toto je fakt divný. Cool. Wonder if it works. Our mixtape. This is not like the LAWAN I know. O cože tady evidentně měla asi nějakýho přítele, nebo něco takového, já si myslím, že na 100% asi jo. Protože tohle je trošku divný. Hele, tady jsou ty boty? No. Tady byl asi evidentně její bývalej. A ona prostě sem nechce chodit z toho důvodu, že ona prostě se... Jak to říct? Nechce na něj vzpomínat, jo? Asi už to bylo před hodně dlouhou dobou. OK, ještě něco tady můžeme prohlídnout. Vypadá to, že asi jako už asi nic moc. Tady něco mám na prověření. LAWAN. Who would have thought? Ona teda umí hezky malovat. I'm sorry, I don't see a red box anywhere. Jo, no. You dope, you're not looking hard enough. There's another room behind the plywood. No, tady zatím? Nebo kudy tam mám jít? Počkej, jak se to mám dostat, hej? No jo, jak to mám přeskočit, kurňa, co to je? Ale to mám podlézt, aha, já jsem dement, lidi. Já jsem naprostý dement. Ale... Jo, už to funguje, dobrý, už jsem si říkal, nešlo mi co to bylo fakt divný. Ale, hele! No jo, jejich krásná fotečka. You look almost
almost happy. Pěkná fotečka. Musí jí sebrat? Já bych ji tam nechal, když o tom nechce vědět, že jo? Pretty cozy nest. Proč se přestěhovala do kantýny? S jakým chápkem si tady žila? A nevím, jestli se na to chci vyptávat, a tak jo. You shared it with someone. Does he still live here, or? Nobody lives there. Just find the fucking shoes and stop asking dumb questions. To je fakt divný, tyjo. Why'd you ditch it for that den at the fisheye? Because that den is my home. I took all I needed with me. Except for the shoes, that is. To je fakt divný, jak ona odpovídá, to je fakt šílený. Ty boty budou někde tady? Ne, tady nejsou, já se vezmu samozřejmě inhibitor, jo. Ať rovnou si to můžeme tady sebrat a je to hotový, děkuju. Kámo, 3 Petřička, dobrý, a tady máme dokonce i luk. OK, tak to já si ho teda asi vyměním. Děkuji, šípy a ještě něco tady? Že já třeba nevidím vůbec jako teda žádnou tu věc, co mám tady jako kompletně sebrat, jo. Ty boty nevím, kde jsou. Jo, tady, hele, to bylo ono. Na 100%. Hey, Lawan, I found your shoes. Great. Now get the fuck out of there. Oh, but it's quite the love nest with the wine and the view and the music. I mean, I'm starting to see a whole new Lawan here. And you know what? I don't blame this guy, whoever he was, for liking her. Fuck you, Aiden. I didn't... Lawan, wait. What? Hakon. Oh, you bastard. Love alters not with his brief hours and weeks, but bears it out, even to the edge of doom. Shit, Lawan! Počkej, ty mi chceš říct, že ona chodila s tím? S Hakonem? Takže to je teda pro mě trošičku teda jako taková jakože novinka teda, no. To jsem teda fakt jako teda nečekal, že teda chodila s Hakonem. A že ho vlastně musela potom jako střelit a takhle. To je fakt hodně jako docela zajímavý. No dobře, tak pojďme teda odsud a jdem se jí teda na to zeptat, protože tohle mě fakt teda zajímá. Tohle je pro mě teda fakt velká novinka. Jseš tady nebo ne? Eva tady vůbec není. Kurňa, kde je? Lawan, are you there? Come on. I didn't mean to hurt your feelings. Just meet me on my rooftop. Na střeše? Get there and wait for me. You can give me the shoes and then fuck off. Figures you'd end up at the place you go when you're pissed off. No, ale kde na střeše? Jo, až támhle? WTF? Jakože v rybím... To není rybí oko. Dobře, tak já aspoň budu rychle cestovat, až sem, to nemusím si zase běhat. Jako ono je super, že mi Lawan řekla, abych šel tam úplně kompletně nahoru, jako na tu střechu. Ale já vůbec nevím totálně, jak se to mám třeba dostat. Vůbec. Jo, já tady už třeba hledám kolem dokola nějakou cestu, jak se mám dostat kompletně tamhle nahoru, ale vůbec teda nemůžu nic najít, takže to bude ještě docela jako nadlouho. Možná jsem už asi konečně našel cestu, jo, tady nahoru je výtah nahoru, jo. Což by mohlo být právě jakoby nějaká možnost, jak se tam dostat, jenže teda problém teda dostat se vůbec sem, to teda jako bylo hrozný, no. No hele, dobré, konečně, aspoň jsem teda snad už úplně nahoře a jdem si teda pokecat s Lawan. A doufám, že mi teda řekne teda víc o tom jejím vztahu teda s tím Hakonem, protože to bylo fakt divný. Schválně, tyjo. Tak seš tady někde? To je něco ono? Nějaká páska? Ne. Lawan. Kde seš? Si mám sednout nebo co? Here, I got your sneakers. You should also have this. I didn't realize you and Hakon had been together. Why do you think he's so high on my hit list? Yeah,
that makes sense. Just because someone reads poetry doesn't mean they don't deserve to die. Did you guys break up because he abandoned Frank, or did he abandon Frank because you broke up? There's really no point in analyzing that now, Aiden. Whatever happened, it was a mistake, okay? I should have never been so naive. That's why I didn't want you snooping around. For fuck's sake, you could have just respected that. I'm sorry. Forget we went there. Just leave me alone. Ne, budeme se vyptávat. Soucitný přístup, nevyšluj praktický smíř se s tím. Dáme soucitnej, budeme soucitní. LAWAN, what's going on? You just don't give up, do you? You should know that by now. You should know I fucking hate whimpering. Saying how you feel isn't whimpering. Fine. Stick around if you have to, but don't interrupt me. I'm busy. You getting drunk? No, you dork. Looking at the stars. Hey, I can see the Big Dipper. Aren't you brilliant? Except that's not the Big Dipper. Oh, whoops. It was worth a try, though. You know any other constellations? Yeah. Frank taught me a lot about the night sky back in the day. We were building the fisheye, and I'd climb the scaffolding all the way up to the roof. Frank would come up to tell me it's too cold, too late, and whatnot. But he always ended up telling stories for hours and hours. And I love to listen. The stars are so clear and seem close enough. You could grab them by the balls. Frank's way of putting it. Nice, huh? What about you, Aiden? And what about me? Do pilgrims get their hearts broken? Těžko říct, jestli to zrovna teď, to spíš naopak nikdy. Pojď brát tohle. Well, we tend to just forget it. Wow, the shy type. Looks like your constellation is Cygnus. See, whatness? There, look, the swan. When I stargaze, I always find the swan first. You're making all this up to impress me. Maybe, maybe not. Are you impressed? Pretty much. Zeptat se na Hakuna, zeptat se na páseň, pojďme se vyspat. Já nevím, já bych se na něj zeptal, to zkusíme. So, did you meet Hakon when you were building the fisheye with Frank? He and Frank used to hang out with each other a lot. They were friends. It's a simple story, really. I was a young girl looking for attention. He didn't mind having his fun. The good thing is, lesson learned. For life. No ale co se stalo, no? Pořád tě to bolí? You still care, don't you? Otherwise, why make me go into the apartment? Yeah, I care, Aiden. About the person I am now. That's why I didn't want to go back there. So the weak little girl that lived there doesn't get the better of me anymore. I used to hate her. Now, I'm so over her. Tak se jdem vyspat radši. Let's get some sleep. Aiden, if I see Hakon, I'm gonna kill him. Simple as that. Don't try to stop me. It's fine. But you know revenge doesn't make you feel better. This isn't for me. It's for Frank. I will avenge everyone who died that night. A lot of stars winked out forever. Hakon talks big, but when it came down to it, he bailed on his friends and they died. He showed his real face. Fucking coward. Když ho zabiješ minulostí, nezměníš? Na mě jako zbavec nepůsobí? Dáme tohleto. You can't turn back the clock. True. But I can stop his fucking clock. And I fucking will. Yeah. Good night, Aiden.
brand new world. This is your friend Frank broadcasting. Yes, that's right. Broadcasting from the fisheye. From now on, I'll be bringing you all the good news from around Villador, helping transform this city back into the community it once was. Lawan? Lawan, you there? Right, folks. Let's start this new chapter with some inspirational music for you. Aiden, you there? Come to the canteen. No offense, Frank, but I really don't have any more time for you. Matt was gonna help me find my sister, but I gave the tower to you instead, and now I'm fucked. Calm down. Come to the fisheye and we'll talk. I might have an idea. I want to help you, Aiden. Fine. Be there soon. OK, tak pohodička, příběhový úkol botu máme teda vyřešenou a koukám, že mám tím pádem asi i novou dovednost, yes na parkour, ano samozřejmě, skok daleký, to bychom si když tak mohli odemknout, takže děkuji. Nový příběhový úkol noční běžci, na to bychom se teda mohli kouknout ještě teda dneska, vím, že ten příběhový úkol na 100% dneska nedoděláme, ale mohli bychom si ho nějak rozdělat, protože on je docela dost dlouhý, jo? Já jsem se na to koukal, asi minimálně 50 minut by měl trvat, takže nějak to teda rozpracujeme, musíme se teda vrhnout nejdřív teda sem, no to zase bude teda dálka, ty už to tady vidím, takže jdu se tam teda nějak dostat. Tak jsem teda tady, dobrý, nebylo to zase tak taková dlouhá doba, ale jdem teda za tím Frankem, uvidíme, co teda on nás teda chce a o čem si chce pokecat. This is Frank on Radio Free Villador. Your neighbor, your city, once more and forevermore. Signing off. Talk to me, Frank. Look, we started off on the wrong foot. I'd like to correct that mistake. Have a drink. Yeah? For me. Frank, I really don't have time for this. I have to find another way to find my... Just listen. Law needs to access that GRE place. You get it? That's why we have to find Matt Pilgrim. He's offering a lot of fucking crystals for what he's got, and a lot of boosters. Do I have your attention now? With those? Renegades, yes. But how did you... The TV station used to be controlled by the military. They did more than just broadcast from there. Thanks to you, we can now listen in on the enemy. It appears that Waltz is looking for the same database you're after. But the observatory is completely soaked with chemicals. I have no idea how this GRE crap works, but Waltz sure seems to know. Maybe the observatory's not the only place to access the database. Is this conversation all you have? For now. But if we got close to their position and hacked into their frequency, we could collect more intel on Watts's plans. How? The transmission you heard was intercepted near an old military antenna in the wharf, just south of Marchand Lane. If we activate that antenna, it'll boost the signal and we'll be able to hear everything they say, every syllable. And you'd know exactly what Waltz is up to. Aha, tak to je docela dobrá věc, ne? Takže jdem na to. Anything else before I get going? Oh, one more thing. Look at that poster, Aiden. Night Runners used to abide by that creed, live by it. I used to think we were as torn apart as that piece of paper. But the creed still means something. And if you increase the range, I can contact the remnants of the old Night Runners. Some must still be alive. I see it now. This means a lot to you, doesn't it? Not just to me, to everyone here. But there's one piece missing. Do you know why I haven't thrown this poster away in all this time? Because of LAWAN. When I saw her for the first time, she was maybe, 8, 9 years old. She was barely alive. She looked like she hadn't eaten in a year. And she was trying to help some kids get a crystal back from the thief. The guy was threatening them with a knife. He was twice their size, stronger, and she jumped on him, bit his hand so deep
that his screams were heard as far away as Old Villador. After that, she gave the crystal to one of the boys and left. She didn't get anything out of it. She didn't have to risk it. I looked at her and thought, this is all we have left. As humans, we can fight one another. Everybody just for themselves. Or, no matter what, we can stand up for each other. Then I wrote down this credo. That little girl helped the Night Runners become who they were for years. And if we are to be reborn, we cannot do it without her. Jasně. No takže, už jsem na cestě. Okay, I'm on my way. Then go get him. I'll be on the radio. You remind me of LAWAN before she became obsessed with that goddamn hit list of hers. I'll get ears on the renegades for you. I'll find out what Waltz is up to. I promise. Dobrá no, tak jo, tak máme jednoduchý. Máme teda aktivovat nějakou jinou... Jo, mám jít tudy, aha, já jsem si říkal, kudy, co to je. Běž k vojenské anténě, máme aktivovat právě jinou anténu. Není žádný problém, jenom mi řekni, kde ta anténa je, jo, protože si bude... to není zase tak daleko, jsem čekal, že to bude někde hrozně daleko. OK, v tom případě já si dám asi rychlý cestování, nebo ne, já tam doběhnu. To bude možná jednodušší. Já jsem tady měl menší rozhovor zase s Frankem, protože jsme se tady se ho ptal, že mám vylez až takhle nahoru, že je strašně asi vysoko, jo. A on že jo, a protože to bude prostě hračka, já, tak dík no, zmetku, to jsi mi mohl říct už předtím, že to je takhle vysoko. Takže já jdu zase pomalu a jistě tam byl se takhle nějak jako vyskočit. Protože to je jediná možnost, jak se tam teda nějak dostat, no to zbudete, už to úplně vidím. Aspoň, že mám ten hák, jinak by se tam nedostal už. Já fakt doufám, že ta anténa za to bude stát, protože mi to přijde totálně strašně jako vysoko, jo. Pak jako jsou tady docela dost těžký jako parkourový věci, ale jako nejde zas tak hrozný, jo. Nejde zas tak hrozný, ale jen jako, že se tomu prostě divím, jo, že tady něco asi nejspíš jako fakt bude něco hodně důležitýho. Ne, anténa prostě. Kráso, kámo, to je vysoko jak sviň, abych má neřekl, že to je takhle vysoko. To je jaký zase šílený. Zapni anténu. OK, hele, ale nejdřív si teda asi zapnem generátor, jo, ať máme samozřejmě zase takovou tu... Počkej, to je zaplý, ale. Takže sklíč máme otevřenou. OK, a teď jak si teda dostat ale teda vejš, jo, to co bude, ty, už to zase vidím. Někudy tudy, to by možná šlo. Ne, tam asi nevyskočím. Ne, tam nevyskočím. Tak kudy? Jo, tady přesto možná, hele. No se to se mnou točí. Tak nahoru vylez, pěkně. Já teď kutáme nahoru. Ježišmarja, já už kámo nevím. Tam nevyskočím přece. Ale můžu tam přejít přes tohleto. To je taky fajn, takže rovnou se tady může aspoň spustit tohleto dolů. Tady slidni po tomhletom, pěkně. A rovnou jsem se mohl chytit tady tohodle a můžu rovnou přeskočit na tady ten druhej. Vlez nahoru. A jsme tady. Počkej, takže teďko jsem. Krásu, to je fakt jako dost vysoko, tyjo. Kdyby tohoto viděla LAWAN, tak by se zbláznila. Protože čuštěla to je fakt jako vejška jako vado. I když teda furt to není tak vysoko jako VNC, věž, ale to je něco podobného bych řekl, no. Ne úplně, ale je to hodně vysoko, no. Tak, vylez. Co teď? Mám si toho nějak... Tady jsem, aha, OK. Super, jsem nahoře! A jdem to aktivovat, konečně. Super. No a co teď ale? Ještě tady aktivovat něco? Jo, zapni to. Pěkně. Frank, I got the antenna going. Okay, let's see what these bastards are talking about. Gather the guys and head east. Waltz is... We need to meet him. They're moving, Aiden. They said they're going to meet Waltz, heading east. There is another antenna on top of a condominium at the intersection of St. Paul Boulevard and Peach Street, just by the entrance of the main canal. Get it working and we can keep up with them. Got it. No jasně, takže mám teda ještě aktivovat nějakou další anténu. A to je kde, prosím tě? A to je ve prostřed někde? To není zase tak jako daleko, to nechápu, proč jsem teda nešel rovnou tady k této.
No, to je jedno, takže takhle tahle anténa to bude zase porod, vylez úplně totálně až nahoru, tomu věřím. A to si myslím, že bychom měli dělat až příště, jo? Takže pozítří se uvidíme u dalšího lezení na další anténu. A jsem celkem zvědavej, kam nás to potom dál tady jako dostane, jo? Jestli hlavně najdeme nějaký třetí noční běžce nebo ne, uvidíme. Takže tak, uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování a zatím čus.